Tak jo, bando, jak jsem slíbil, tak činím. Po brutálně očekávaném traileru na čtvrtou sérii Stranger Things nám mnohým zůstala brada odhozená na zemi a rozhodně lze vydedukovat, že se letos máme fakticky na co těšit. V následujících minutách se proto ponořím do 3minutového materiálu a zkusím vám z něj vytáhnout totální maximum, co to jen půjde, abych vám dokázal, že toho o čtvrté řadě víme mnohem víc, než se na první pohled zdá. Takže díky za velkou podporu u reakce, vážně to nakoplo k rychlejšímu jednání a teď už konec zdržování a vzhůru na druhou stranu. Hned na úvod si musíme odškrtnout jednu podstatnou věc. Stranger Things zase trefili jackpot s hudebním podkladem a song Separate Ways, tedy Odloučené cesty od kapely Journey z roku 1983, neuvěřitelným způsobem ladí se vším, co nám trailer předkládá. Každý hrdina je v téhle sérii oddělen od těch nejbližších a od těch, které miluje a každý z nich se bude muset se svými problémy popasovat pěkně po svým. Dohromady jde o božský podkres, který do vás jak nostalgickou, tak osudovou atmosféru hází pěkně po kýblech. Ale s výběrem hudby nemělo Stranger Things takřka nikdy problém, že jo? Teď už ale k záběrům. Hned ten úvodní nás vrací do finále třetí sérky a vidíme zničený ruský přístroj na otevření portálu, který Hopper s Joyce zničili a Hopper tehdy zdánlivě zemřel, což se později ukázalo jako liché a mnozí, včetně mě, si tak mohli myslet, že nový záběr nám nahodí nějaký teasing, vysvětlení, jak se z téhle na první pohled bezvýchodné situace oblíbený šerif dostal. No bohužel jsme se ničeho takového nedočkali a seriál si tohle odhalení šetří pravděpodobně až do samotných epizod. Během úvodních sekvencí začíná promlouvat hlavní záporák série, kterého bratři Duferovi, tvůrci seriálu, v rozhovoru pojmenovali jako Veknu, což je poměrně hezký easter egg na dračí doupě, tedy D&Dčko, díky kterému celé Stranger Things dobrodružství započalo. Neboť Vekna je v tomhle lóru znám jako úhlavní nepřítel a mastermind stojící takřka za vším. V původní kampani World of Greyhawk šlo o mocného čaroděje, který se později stal nesmrtelným ličem a uvězněným bohem. Těch přídavků během historie měla tahle postava hromady, ale podstatný je to, že nám Duferovic duo naznačuje, že tady se skutečně představuje prozatím ten nejmocnější nepřítel a v úvozovkách i finální boss. Ale probereme si ho ještě později, nebojte. Vekna v úvodu k někomu promlouvá a říká, že dotyčný všechno zničil a že jeho utrpení bude brzy u konce. Tady je samozřejmě otázkou, zda promlouvá k Mindflayerovi ze třetí série, kterému se nepovedlo otevřít portál z Upside Down do našeho světa, nebo jestli promlouvá k Billymu, který neuposlechl finální rozkaz a zachoval si lidství, případně promlouvá k Eleven, která je a bude mnohem důležitější figurkou téhle franšízy, než se původně mohlo zdát. Zatím těžko odhadovat, ale následující scény mohou naznačit o něco více. Záběr na pradávné hodiny, které jsou středobodem a motivem celé téhle série. Tyhle hodiny jsou v Krýlově domě, který má sehrát klíčovou roli v nové řadě a kolem kterého se točily i první dva teasery. Připomenu, že Krýlův dům je novinkou a v předchozích řadách se o něm nikdy nemluvilo. Tento dům v Hawkins měl být místem činu, kdy došlo k brutální vraždě, kterou podle historie měl způsobit jistý pan Viktor Krýl. Místo činu, kde zavraždil celou rodinu, se pojmenovalo právě po něm a on byl vsazen do psychiatrické léčebny, páč tvrdil, že on nic neudělal, že on nikoho nezabil. Já už tehdy v minulosti tvrdil při rozboru prvního teaseru, že podle mě došlo tehdy k průlomu Upside Down do našeho světa skrz hodiny, které budou oným portálem a Krýl byl jen v nesprávný čas na nesprávném místě, čímž logicky padla vina na něj. Pač doby věřil nějakému Magorovi, že se objevil portál a nějaký monstra zavraždili rodinu, že ano. Postavu Krýla mimochodem hraje legendární Robert Eglund, který v 80. letech stvárnil ikonického slasher zabijáka Freddyho Kruegera ve filmech Noční můra z Elm Street. Což mimochodem je tu i hezký fun fact, neboť bratři Duferovi prozradili, že sám herec se pozeptal tvůrců, jestli by jej nechtěli obsadit do nějaké role. Dále vidíme Max, která promlouvá na hřbitově ke svému bratrovi, jenž se ve finále třetí série hrdinsky obětoval. Tvůrci prozradili, že tahle série bude velmi zaměřená na Max a na její bolest, kterou vnitru cítí. Jelikož se Max málo kdy dokázala otevřít a neprojevovala tolik své city a emoce, tak ztráta bratra by měla tuhle pomyslnou zatvrzelost ještě zvýšit. A hrdinka by měla být více než kdy jindy uzavřená sama do sebe. Což bude zřejmě tím důvodem, proč by mohla být náchylnější k nějakému útoku z Upside Down. A možná proto je vybraným cílem pro Veknu, jelikož má největší terč na zádech. Mimochodem bylo potvrzeno, že čtvrtá série začíná pouhých 6 měsíců po konci třetí řady, takže časový skok půl roku není tak výrazný, jak by se skrz dospívání postav, tedy herců, mohlo zdát.
Tak či tak, Max čte Billymu dopis, ve kterém tvrdí, že se všichni snaží žít normálním životem, ale že se jim to nedaří a očividně jsou všichni stále pod vlivem traumat a událostí, které prožili. Bratři Duferovi doplňují v rozhovorech, že městečko Hawkins už zdaleka nebude tak imunní vůči všemu nadpřirozenu a že už nelze ututlat všechny ty nevysvětlitelné věci, které se v městečku dějí. To dokazuje i následující záběr, kde vidíme místní, jak obklopují místo činu, kde můžeme spatřit minimálně jednu mrtvolu. A zdá se, že tuhle situaci vidí z dálky i Robin, Steve a Dustin, ale samozřejmě může jít o jiný záběr. Dále vidíme Lukase, který se probojoval do školního basketbalového týmu a očividně má mnohem větší radost než tleskající přátelé Dustin s Mikem. Tady bych se chtěl chvíličku pozastavit, protože z informací, které od tvůrců máme, a budu se na tyhle informace odkazovat velice často, tak v této řadě má dojít i k velkým překážkám v přátelství. Kluci si totiž uvědomují, že jejich zájmy a cesta se může v budoucnu dost lišit. A tak, jak jsme ve třetí řadě začali vnímat první trhliny v jejich kamarádství, tak nová řada má tyhle trhliny daleko více rozšířit a postavy si tu projdou velkými zkouškami. Což třeba tento jediný záběr krásně dokazuje. Lukas se očividně vydává na drahu sportovce, zatímco kluci by ten čas trávili, řekněme jinak, odlišně. Což později ještě víc nalomí Mike, který se vydá do Kalifornie za Eleven a spol, přičemž Dustin zůstane v Hawkins poměrně osamocený a proto se přidá do Hellfire klubu, o kterém jsme už dříve slyšeli, ale k tomu se ještě dostaneme, nebojte. Když jsem nakousl tu Kalifornii, pojďme skočit na chvilku tam a mrknout na čtveřici mladších hrdinů, kteří míří do místní školy. Eleven s Willem jsou jasní. Za nimi pak vidíme i Jonathana s novou postavou, kterou hraje Eduardo Franco a který by měl stvárnit Argyla, nového nejbližšího přítele Jonathana. K jeho popisu lze dodat jen to, že mají o velkého pohodáře, že by experimentování s marihuanou v 80kách, proč ne, a že se živí jako poslíček pici, což se určitě v seriálu bude hodit skrz pojízdné auto. Dále tu máme hodně zajímavý úkaz. Max s baterkou je sama v hawkingské školní chodbě a před ní se vyjevují Krýlovy hodiny. Duferovi k hodinám pověděli, že jakmile někdo tyhle hodiny uvidí, tak to není vůbec dobrý znamení, což jen víc a víc potvrzuje, že Max bude lákadlem pro Upside Down a hodiny se jí očividně budou zjevovat tak dlouho, dokud se je s partičkou nevydá sama vyhledat, což bude hrát hlavnímu záporákovi očividně do karet. Otázkou samozřejmě zůstává, proč zrovna Max? Jde opravdu jen o to, že ze všech hrdinů je momentálně nejvíce zranitelná, že se cítí nejvíce osamělá a vnitru zlomeně, nebo je v tom něco víc? Další záběry třeba naznačí. Dále tu máme první pořádnější pohled na vězněného Hopra a na Rusko, které má mrazivou atmosféru a jsem setsakra zvědav na to, co se na tomhle prokletém místě bude s naším oblíbencem dít. Dále vidíme Mikea, který navštívil přátele v Kalifornii a užívá si společné chvilky s Elle, zatímco Will je smutným Willem, chudáček. Záběr na Joyce, která dostává balíček poslaný z Ruska, alespoň známky to naznačují, takže tady započne ta velkolepá epická cesta Joyce směrem k Rusku. No a pak vidíme přistávat helikoptéru vedle domu, který ale nepůsobí jako ten dům, ve kterém Joyce, Will, Jonathan a Eleven bydlí. Možná jde o nějaký dočasný úkryt, safe house, nebo možná jde o stejný dům, ale jsem jen zbytečně v pozoru. Z vrtulníku pravděpodobně vylezá Sam Owens a tvrdí, že se blíží válka a že přátelům v Hawkins hrozí nebezpečí, neboť jsou ve středu celé bouře. Taky se nám vysvětluje, že stěhování do Kalifornie zařídil právě on, aby se Eleven dostala co nejdál od jádru problému a aby byla v bezpečí. Čímž mimochodem Sam Owens dodržel slib, který dal Hopperovi, takže z tohoto hlediska se potvrzuje, že jde skutečně o dobrou postavu s dobrými úmysly. Mimochodem možná jde o detail, ale vždycky jsem si na konci té třetí série říkal, kde Joyce vzala peníze na nový dům. Víme, že ta její finanční situace nikdy nebyla úplně, řekněme, výborná a tady se nám teda potvrzuje, že to zařídila ta tajná vláda, se kterou Sam Owens pracuje. Na tyto slova navazuje záběr druhé partičky dětí, právě v Hawkins, kteří vstupují do Krýlova domu, odhadují, že právě na popud Max a jejich noční můr a vidíme, že tohle místo bude plné nadpřirozené energie. No a pak Sam Owens Eleven poví, že je klíčová pro boj proti Upside Down a k záchraně přátel a dost možná i celého světa. Jelikož nemá schopnosti, tak se dá předpokládat, že ji po souhlasu odvážejí zpět do laboratoří, kde s ní experimentoval papa a pokusí se jí schopnosti vrátit. Ještě předtím nám ale trhá srdce smutné loučení s Mikem. Ti dva prostě nemají na růži hustláno. No a pak tu máme záhadu největší. Na jednu jedinou sekundu, na jeden jediný frame před probliknutím dalšího záběru se v traileru v čase 1.59, doporučuji si to pustit zpomaleně, ukazuje tento podivný výjev.
4 portály v Upside Down, kdy každý z nich odkazuje na jeden čas. Máme tu 1.46, 0.33, 2.30 a 0.52. Tak se pojďme na tyhle časy podívat. 1.46 je shot na Mikea, jak sleduje L odjíždět v dodávce. Snažil jsem se tu vydedukovat cokoliv, ale nic jsem nenašel. Druhý shot v 0.33 ukazuje Max a pohled na Billyho hrob. Třetí 2.30 ukazuje Eddieho, novou postavu, kterou hraje Joseph Quinn a která by měla být členem Hellfire klubu, dračákovské skupiny, do které bude patřit i Dustin. No a poslední časomíra, tak to je 0.52 a tam najdeme záběr Mikea s Dustinem, jak sledují Lukasův basketbalový zápas. Jediné, co mě napadá, je to, že tyhle 4 časy mohou odkazovat na 4 epizody, což by mohl být náznak toho, že 27.5., tedy 27. května, dostaneme v té oné slíbené první polovině čtvrté série pouze 4 epizody, zatímco v té druhé polovině 1. července dostaneme těch zbývajících 5 epizod, páč dohromady jich má být 9. Duferovic duo prozradilo, že Max u hrobu pochází ze čtvrté epizody, takže co když jde skutečně o potvrzení tohle? První epizoda Mike s Dustinem, druhá epizoda Eddie, třetí epizoda Mike a Eleven a čtvrtá epizoda Max. A nebo taky může jít o 4 různorodé dimenze, které v téhle sérii spatříme, ale k tomu se dostanu ještě později. Tak či tak, mi schválně napište do komentářů, co si o tomhle myslíte a jestli máte nějakou vlastní teorii, protože já jsem z toho úplnej, ale úplnej jelen. A když jsme u toho, dropněte tam prosím i like a odběr, ať vám neutečou další šťavnatá videjka. Jdeme dál, následující záběr naprosto miluju. Proč? Protože po demogorgonech, demopsech a oživlých masových kuličkách dostáváme ve čtvrté řadě další druh nepřítele z Upside Down. A tentokrát jde o Demobec, tedy demonetopíry, jak jej nazývají samotní tvůrci. Vidíme, jak se demonetopíři sdružují u Krylova domu, ale tentokrát v Upside Down, čímž se opět a znovu potvrzuje, že tohle bude klíčové místo celé série. Dále moc pěkný dialog mezi Stevem a Nancy, kdy si poví, uvidíme se na druhé straně, což zřejmě odkazuje na fakt, že míří do Upside Down. Kurde, doufám, že se oba dva v pořádku vrátí zpět, jinak budu zuřit. A pak budu brečet. A pak budu mít deprese, sakra. By the way, Steve tu má epický hadry, chci Funko Pop a to i hned. Co je ale důležitý, tak tahle místnost je stejnou místností, jakou jsme viděli v předchozí kratší upoutávce, kde Dustin a Spol očividně pomocí lana z prostěradla lezou někam vzhůru. Možná našli průchod do Upside Down, těžko říct. V nové scéně vidíme, že Upside Down už prolízá do téhle místnosti, vidíme tam ty kořeny, takže situace je o něco horší a Steve s Nancy, dle mého, vyrážejí právě za dětma, aby je zachránili. Poté vidíme partičku, jak v Upside Down projíždějí zdevastovanou ulicí a bam, záběr na Hopra, který musel být natočen dříve než cokoliv jiného, neboť tady ještě není tak vyhublý a šik. Tohle budou pravděpodobně sekundy, minuty, možná hodiny od chvíle, co přežil výbuch stroje. Povídá nám, že si myslel, že jsem byl poslán z jiného důvodu a že i kdyby tohle měla být poslední věc, co udělá, takže chce pomoci. Pak mu Rusové nasazují plynovou masku a tady si myslím, že máme možnou odpověď na záhadu přežití. I když by se mi to nelíbilo, tak jej pravděpodobně nějací Rusáci našli v troskách, kde to zázrakem přežil, pak mu nasadili masku, aby přežil teleport z Upside Down do Ruska a tam, no těžko říct, proč tam vlastně je a proč ho tam chtějí. Fakt se chytám stébel, ale ten přesun do Ruska mi pořád nějak nesedí a nemůžu tomu přijít na kloub a štve mě to. Bratři Duferovi týzovali, že v této řadě se konečně naplnila jejich touha udělat s Demogorgonem sekvenci a la gladiátorský zápas. A ano, vypadá to, že přesně o to tady půjde. Ruské vězení bude sloužit jako gladiátorská aréna, kde jejich vězni budou bojovat s monstry. A Hopper si to očividně totálně zandá. Už jenom proto, že bude držet fucking ohnivý oštěp, baby. Přiznám se, že na tuhle konkrétní scénu se těším extrémně. Už z těch pár sekund mám husinu až na prdeli a souboj bílého Demogorgona proti 6 až 7 dalším lidem. Fuh, tohle bude fucking awesome. Jinak jo, bílej Demogorgon, to je dost možná ta ona zmutovaná verze, kterou tvůrci nabídli do hry Dead by Daylight, což je vlastně docela nice, že potvrdili, že půjde o kanon. Pak o něco smutnější pohled na Max, kterou u Billyho hrobu utěšují Lukas, Dustin a Steve. Naznačuje se, že se tu stalo něco špatného, případně se přátelům konečně svěří se svou bolestí a strachem. Uvidíme, ovšem odpověď mám možná ke konci videa. Teď záběr, který jsme už řešili. Jediný pořádný pohled na Eddieho. Zve nás k hraní D&Dčka a tady si po vzoru předchozích řad tipnu, že nám poví nějaké info o Vecnovi. Další záběr je impozantní, neboť nám dává odpověď na otázku, jak budou flashbackové scény natočeny a ukazuje se, že omlazení Millie Bobby Brown jako mladší Eleven je na dostatečné digitální úrovni, že to nejen působí fajn, ale dokonce skvěle. Masakr v laboratořích a konfrontace s papá není nikdy dost, takže jsem hodně zvědav, co z tohoto vyleze.
Kratší záběr na Eriku, Lukasovu sestru, která by po třetí sérce měla být plnohodnotnějším členem gengu, je v Krylově domě a v téhle místnosti sama, takže podivnost podivná. A následuje shot, který mě nedával spát už prvním teaseru, ale teď se vyjevuje, že je to vlastně o něco jednodušší. Steve se bude muset proplavat k portálu do Upside Down. A já se zas budu opakovat, ale jsem neuvěřitelně nahypen. No a teď druhá, největší záhada traileru. Vlastně hned dvojitá. Max lítá a k tomu všemu vidíme, že na hrobu není Billy Hargrave, ale William Hargrave. Co to sakra má být? Jasně, pokud nevíte, tak Billyho celé jméno je oficiálně William Billy Hargrave. Takže jde skutečně o jeho jméno, ten William není žádná jiná postava. Ovšem, proč jsme tu dostali v tomhle traileru hned dva záběry na hrob a v obou případech šlo o jiné jméno? Dělají si z nás tvůrci srandu? Jde o halucinaci? Posedl Max samotný Vecna? A co když Vecna promlouvá k Max místo Billyho a ona si myslí, že s ním bratr mluví a proto sedí u hrobu, který ale ve skutečnosti není hrobem Billyho. Lépe řečeno, je to hrob Billyho, ale ona na tom náhrobku vidí tohle jméno, protože mu nikdy jinak neřekla. Zatímco v realitě, všichni ostatní vidí Williama. Všechno to může být Vecnova mystifikace a přelud. A upřímně, jedna další scéna z konce traileru tohle všechno naznačuje. Ale počkejte si, až se k tomuhle dostanu. Co ale můžu říct s jistotou a obětoval bych jedno frukou, který mám doma v ledničce, tak Max nebude mít žádné superschopnosti. Spíš jde o vliv hlavního zlosina. Dále máme záběr na L, která je nakrátko a tohle bude zřejmě současnost. Už jen kvůli tomu, že v traileru pak máme ještě jednu scénu navíc, která by se prostě v minulosti odehrávat nemohla. Mnohem důležitější je to, že se očividně daří navracet její ztracené schopnosti. Každopádně, teď dvojice fucking masterpiece záběru. Steve, zbrocen krví a bez trika, s pádlem v ruce odpalující demo netopíra. Jestli tohle není hype moment a la Steve s baseballkou ve druhé sérce, tak fakt nevím, co víc chtít. Jsem upřímně brutálně nadšenej, že tahle postava dostane nějaký pořádný highlight, zaslouženě. Stejně cool a možná ještě zajímavější je pak další scéna v Upside Down, kam se dostane i nováček Eddie, který kromě hraní D&Dčka má očividně ještě skill navíc a rozpálí tam rockovou hudbu na kytaru. Tohle jsem probíral už na Discordu, ale zcela jasně půjde o nějaký pokus o upoutání pozornosti a nalákání netopíru směrem k němu, aby se teda partička mohla prosníkovat až ke Krýlově domu. Případně to je úplně naopak, opačně a jde o odlákání, neboť netopíři dost silně reagují na určité zvuky. A Leo, strong Mad Max vibes, o tom žádná. Dále vidíme první pohled na Krýla, který má sešité oči. Hodně creepy, hodně zvláštní, ale možná nám tím tvůrci něco naznačují. Dále vidíme Joyce a Mariho s letounem, jak se snaží nezabít směrem k záchranné akci pro Hopra a krátký záběr na Dustina, který stojí podle trika vedle Eddieho. Oblečen jak do nějaké fantasy potičky, takže tady to dračákovské DNA se projevuje na totální maximum. Exploze ruských vojáků a záběr na dospělou L, kterou v Upside Down něco odpuzuje pryč. No a máme tu i další, podobně triky záběr, kdy vlastně vidíme, že někdo z hrdinů, buď je to Steve nebo Eddie, těžko říct, ale myslím si, že jeden z nich dvou to je. A tady vidíme, že to jednoho z nich odpuzuje z portálu ven zpátky do vody, alespoň myslím, nebo to bude teda jako na opačnou stranu. Ale řekl bych, že půjde spíš o tu vodu, takže asi ten Steve, s tím, že tedy si můžeme povšimnout, že má stále uvázán ten provaz z prostěradla, což asi má být taková ta jistota, aby se vrátil zpátky. No a tady je záběr, který vzbuzuje velké podezření. Pokud jde o L a my vidíme nějakou konfrontaci s Vecnou, alespoň to na jeho ruku vypadá, tak proč tu má L delší vlasy? Jde snad o nějaké dřívější myšlenkové spojení předtím, než se ostříhá, nebo o nějakou iluzi? Je to vůbec L? Schválně mi dejte vědět do komentářů, co si o tomhle záběru myslíte. Mikeova máma a sestra se před něčím chrání, což je docela cool, neb zatím se vždy to nebezpečí točilo kolem hlavních hrdinů a tentokrát se zdá, že hrozba z Upside Down bude daleko mohutnější a bude daleko více ovlivňovat reálný svět. Následuje vyděšený Lukas, který je něčím konfrontován. To modré světlo mi připomíná světlo, které držela Erik. Takže A Nancy, která působí jako krotitelka duchu spojená s Ripleyovou. Je fakt paráda, že se Nancy konečně dočká nějaké aktivnější role a zapojí se do boje proti Upside Down. Tohle hodně kvituju. No a blížíme se do finále. Máme tu Max, jak utíká před Vecnou a pozastavím se u toho, že vůbec netuším, kde se celá tahle pasáž odehrává. Nepřijde mi totiž, že by mělo jít o Upside Down. To bývá barevně dosti odlišné. Zase se vracím k těm čtyřem portálům. Co když nám naznačují více dimenzí, které nám budou tvůrci chtít představit? Co když Upside Down je pouze jedna z nich? A nebo Upside Down slouží jako jakási brána do všech dalších dimenzí? Co když tahle realita je pouze a jen Vecnova a on tam uvěznil mysl Max?
Protože, a teď pozor, když se díváte, k čemu Max běží, k tomu světlu, tak tam vidíme tři stíny, tři postavy. Potenciálně Dustin, Steve a Lucas. A nahoře nad nimi, ano, je levitující stín, což bude 100% Max a odkazuje to na tu scénu před hrobem. Takže celá tahle dimenzionální konfrontace, kde Max utíká před Vecnou, se odehrává buď v jejím nitru, anebo právě v realitě, kterou stvořil Vecna, aby ji posednul a poté získal. Na tuhle scénu by pak mohl navazovat i záběr, jak ji všichni utěšují. Tak schválně, co myslíte? Dobrý odhad? Dejte vědět. No a v úplném závěru pak vidíme združující se demonetopíry a pořádný pohled na Vecnu, který působí jako kombinace Carnagea, Pinheada či dnes již zmíněného Freddyho Krugera. Duferovic bratři přiznali, že v této sérii chtěli vzdát poctu hororovým postavám, které v dětství děsili, a chtěli vytvořit novou bytost, která bude zbuzovat strach. No upřímně, dost se jim to daří. Je to první humanoidnější zlo ve Stranger Things a nelze si nevšimnout i jisté podobnosti s Night Kingem z Hry o trůny. Je to i tím, že na designu pracoval ten stejný člověk, který právě stvořil Night Kinga. A 90% Vecny je praktický kostým a žádné CGI, díky čemuž samozřejmě tohle monstrum působí o to děsivěji. Klobouk dolů, vypadá fakt parádně. No a pokud bychom se měli bavit o tom, kým Vecna je, tak vím, že spousta lidí tu bude mít teorie o návratu Billyho, který bude ale z Upside Down, takže takový to zvrácenější já, to jeho druhý já. A propojení s Max by díky tomu samozřejmě dávalo o něco větší smysl. Ale daleko pravděpodobnější bude Upside Down verze buď Papa, anebo samotného Krýla, kolem kterého se očividně točí celičký děj. Nejvíc rád bych ale byl za to, pokud by Vecna byla zcela nová postava a nepropojovalo se to s nikým, koho známe. Ovšem, jak tohle všechno dopadne, jak se tohle všechno vysvětlí, kam to půjde dál, to zjistíme až v prvních epizodách, které na Netflixu budou 27.5., tedy května. A já se fakticky nemůžu dočkat. Kdybych si měl tipnout, tak první půlka bude končit příchodem Vecny do našeho světa a tím se otevře cliffhanger do druhé poloviny, které se dočkáme 1.7. Nemám vůbec představu, jak tohle budou chtít triumfovat v té poslední páté srdce, ale sakra, chci to. A chci to hned. No a po tomhle vyčerpávajícím rozboru doufám, že jste se třeba dozvěděli něco nového, nějaké věci si ujasnili a že jsem vás třeba ještě více nahypoval na to, co se blíží. Pokud to tak je, nebojte se napsat vlastní postřehy, komenty a připomínky a jestli se líbilo, prosím, dropněte nějaký ten like či odběr, to mi fakt hodně pomůže. Dole pod videjkem potom najdete všechny moje odkazy, ať už je to Instagram, Discord, ČSFD účet, Twitch streamy a v závěru velikánské díky všem, kteří mě finančně podporují. Jste skvělí, jste boží a já vám za to fakt moc děkuju. Děkuju za podporu samozřejmě i těm, kteří sledují videa, kteří dokoukávají videa a kteří jsou u těch videí aktivní. Pro tvůrce na YouTube je tohle ten nejkrásnější pocit, takže fakt velký palec nahoru za vás, za všechny. Díky moc, mějte se krásně a my se uvidíme zase někdy příště. Čus!